Tak máme tady krásné ráno, Saint-Tropez. Marseille. Saint-Tropez bychom rádi... To je jedno, viď? Francie jako Francie, no. Vidíte se, sluníčko svítí, táci zpívají, motorkáře tamhle. Už tam máš motorkáře? Bážo. Cože? Už ti přijel Venca. Venca? Už přijel na ten boj, jo? Pa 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 pa. Tak už jsme tady u přístavu a pádíme směr loď. Pláže je plná energie. Jak nám to krásně vychází, vy? No, úplně, jako autobusem jsme sem dojeli až a teďko asi 2 kilometry pěšky, ale co to? To je divný, žádná kalamita dneska. Jak to? Mali jsme jeli na černo. No to jo. Kdybyste byla tak důvěřivá. Když já neumím být důvěřivá. Tak máme loď na dosah. Na levo Costa, napravo MSC. No to byla taky strašně plná cesta se. Tak už jsme odbaveni a jdeme na loď. Takže máme tady speciální mytí lodi houbičkou. Bláža říkala, že by to dělala hned. No to určitě. A oni to budou dělat asi celý den, nebo celý týden? No, každý den takhle. To by mohli přijít ke mně a umýt mi balkóny. No hele, pěkně krásně dočista. No, jak to jede. Tak už jsme v našem novém pelíšku. A máme tady ten balkon. Jak na nevím, jak se to otvírá. Počkej. Ale vypadá to moc hezky. Je holka tady, až budeme prcat, jo? Jo. Tak nás uvidím všichni se zeptat. A není to průhledný? Nevím. Halo, kde je tam? Vejdej se tam, Blážo. No nevím, mám to natěsno. Mám to natěsno. 7, 8, 1, 2, 3, go this way. Hey, no. Oye. One, two, three, four, five, six, seven.
No jo, a Bláža už je spokojená. No, už má svoji kávu. A co je tohle, to nevypadá na kávu? To je nějaký mlíko. Takže drinky už jedou. No já mám krásný alkoholický nápoj. Tak už jsme v restauraci. Románek si dává tady těstoviny. A vyplouváme. My jsme vypluli z Marseille. Plujem směr Jano, zdravíme vás. Západ slunce, na chvíli to zapadne. Ahoj Nikčo, zdravím. Atmosféry z lodi. Taky zajím Vladěnku. No ty lodě jsou úžasný prostě. Za chvíli to zapadne. Užívejte si krásný pátek v Praze a v Čechách. Leničku. Však můžete připlout. Když napadne, to bude třeba dlouho. Zakrát věky tohle. Tak se mějte. Tady ještě takhle poslední závěr na loď.
jsme ve výtahu. Točím to. Deck 14. Jak jsme na 14. Takže jdeme zase nahoru. Tamhle je Bláži Mládenec. Nemusíš to každému vyzvanit. Ale jo, ať to vědějí všichni. Tak běž, Blážo. Já se bojím. No, šup. Jako Marse, když jsi se dala na stolek. Tak, drazí přátelé, Bláža se nám zamilovala, má tady novýho boje, je z Brazílie a vypadá to, že letíme do Brazílie. No a budeme se brát. No pojď, jak to umí krásně s tou rukou. Jakože, že se vezme. Ten až si tě vezme do ruky. Ty husoc, tak je tu kempy.